Policisté se vrátili před dům ve středočeském Stouni, ve kterém bydlel masový vrah z filozofické fakulty. Někdo se totiž do domu vloupal. Od té doby ho proto policisté hlídají. Ozbrojeni jsou i dlouhými střelnými zbraněmi. V tomhle domě pracovali policisté nepřetržitě řadu hodin 21. prosince. V den, který otřásl historii naší republiky. V den největší masové vraždy u nás tu policisté nalezli zavražděného otce masového vraha a nástražný výbušný systém. Teď se policisté vrátili zpátky, tedy před dům. A proč? Policisté z preventivních důvodů dohlíží v Hostouni kvůli zvýšené majetkové trestné činnosti, kdy z 25. a 29. prosince evidujeme dva případy vloupání. Přímo před domem mají policisté přistavené auto tak, aby měli dobrý výhled. V autě pak mají mít dlouhé palné zbraně, a to z bezpečnostních důvodů. 25. prosince se lupič dokonce dostal dovnitř. Podle našich informací si z domu něco odnesl. Co to bylo, policisté nekomentují. Jasně, ale tvrdí. Co se týče odcizených věcí, tak nebyly odcizeny ty, které souvisí s probíhajícím trestním řízením. Policisté jsou na místě právě od 29. prosince, tedy od druhého pokusu o vloupání. A určitě vás napadlo, proč by se někdo chtěl vloupat do domu masového vraha. Stejnou otázku jsme položili psychologovi. To, co mě napadá a je popsané i v literatuře, tak je minimálně několik kategorií takových osob. Tou první mohou být čistě lovci senzací. Na druhém místě to mohou být lidé, kteří třeba hledají nějakou inspiraci a to místo, kde se něco takového událo, prostě může pro ně být zajímavé. No a třetí kategorii jsou osoby, které mají vztah k nějakým z našeho pohledu asi problematickým filozofiím nebo duchovním směrům. Policisté dělají všechno pro to, aby pachatele dopadli a podle toho, co psycholog tvrdí, by k dopadení měli napnout všechny síly. Bohužel tyhle činy a pachatelé těchto činů velmi často vedou některé osobnosti k tomu, že se inspirují, byť třeba jenom v ideové rovině, prostě o tom chtějí přemýšlet, chtějí se nějakým způsobem jakoby opojit tou zvráceností, ale samozřejmě nelze vyloučit i tu reálnou motivaci. Zatím není jasné, jak dlouho budou policisté rodinný dům v Hostouni střežit. Pokud ale víte o něčem, co by jim pachatele pomohlo dopadnout, určitě vytočte 158 nebo dejte vědět nám do redakce Krimi zpráv. Matěj Rychlý, CNN Prima News.